Dostal jsem dovolenou na Sibiř, samozřejmě nechtěnou. Budu tam trávit 8 let společně se ženou. Už nikdy nebudu psát idiota a o problémech duševního rozvoje, a to všechno, že jsem viděl dobře do života a nepřidal se do boje. Na ruce mi dali těžké náramky, prý aby mi to víc slušelo. Proč jsou ale uzavřeny na zámky, to se jim vysvětlovat nechtělo. A taky to tu se vším, Vladimíre, dupy dupy po zemi i po člověku, a pak vládní právo a vládní míre, vládní světu novověku. A taky to tu se vším, Vladimíre, dupy dupy po zemi i po člověku, a pak vládní právo a vládní míre, vládní světu novověku. Krumpáčem, tak se nepatrně zadýchám. Na ramena nohy brát odnaučen, do vosích hnízd nepíchám. Nenechali mi to, co kdy bylo mé, a na demagogy z bajonety nestačím, a tak přemoudřelé teorie silácké přenechávám inačím. Nenechali mi to, co kdy bylo mé, a na demagogy z bajonety nestačím, a tak přemoudřelé teorie silácké přenechávám inačím.